Jo, jeden je pozvěn rotate a druhý měl tak taky pilar. Myslím si jistě, že ten audio pilar. U double dveří. Na této straně. Nice. Op 4 has deployed a diffuser, you need to destroy it. On se mi zastěje. Nice. Bacha na klimory. Op 4, nice. Last operator standing. A last, nevíme, že... Je tam. Nice! A to nestíhaš. Ale je dobře. Ještě dobře. Op 4 has located a bomb. Nice. To je jeden možná v tom rohu u a bomby. Jo, on tam leží. Nice. Pěkně. Melus je blue. Melus je behind a bomb. Ty vole. Get one dead. Nice. Nice. Nice, brachu. Ještě jeden tam bude. Rotate tu. Nice. Located a diffuser, destroy it. Balkon knocked. Eshka dead? Vidím ho. On je hnedka vedle dveří. Chceš vidět Big Bob play? No. Nice, jeden je úplně nahoře, on půjde ten site. Pičo, meeting, já jsem jeblý. 15 seconds. Deploying C4. Ty vole, tam je. Umarek je tam bet, on hraje kam, tak je 19. On má brokovníky! Close. Close on Sunday. You're my Chick-fil-A. Mark this up, peace.
Jebe ti Marek, a ja že jako to Up has located a bomb. Plan your defenses accordingly. PPP Prime. Prosím. Reload! Pojď dolů. To je mor, ty kokos. To je mor, ty kokos.